Milé děti, budu vám vyprávět pohádku o malém chlapci a kouzlu jedné zimní noci. Bylo i nebylo. V jedné malé vesnici bydlel chlapec a ten chlapec už odmala nadělal rambajzu za 10 hrantů. Sotva se naučil jíst, řínčel lžící o talíř. Když už uměl chodit, dupal a jančil. A než se mluvit naučil, byl samé halekání a vřískání. Jednoho roku v zimě, to už byl ale mnohem větší, bylo to zrovna, když byl prvně na prázdninách ve městě. Rozhodl se pořádně oslavit konec roku. Pro tento účel si ve městě u hokynáře pořídil spoustu dělobuchů a toho večera se je vydal pouštět na kopec k lesu. Měl ze svého nákupu velkou radost a těšil se, jakou přehlídku udělá lidem ve vsi. Myslil si, jak si ho pak budou ostatní dítka považovat a rodiče ho dávat za vzor svým dětem. Zbalil vše do tlumoku a vyrazil na vršek nad vsí. Bylo ještě světlo a tak bylo na čase, aby ještě před představením pár dělobuchů vyzkoušel. Našel si plácek na samém vršku, kousek od lesa. Tlumok položil na zem a otevřel ho. Byl dělobuchy nacpaný k prasknutí. Chlapec hned první vzal a bum! Z lesa to jen plesklo. Chlapec zajásal. Funguje to! A znovu. A bum a plesk. Hurá! Nic jiného v tu chvíli nevnímal. Myslím, že ani nevěděl, kdo ho už notnou dobu z lesa pozoruje. Chlapec sáhl do tlumoku a vytáhl další řachandu. A už se jela zapálit, ale tu se za jeho zády ozvalo. Poslouchej, chlapče, to, co děláš, není dobré. Otočil se a vidí, jak z lesa vyšel dědeček. Chlapec se ani nenadál a dědeček pokračuje milým, vlídným hlasem. Rušíš tím všechny živé bytosti v lese? I mě? Prosím tě, přestaň s tím. Chlapec jen mávne rukou a tahá z kapsy další sirku. Neděláš dobře ani lesu, ani lidem a ani sobě. Přestaň, jinak ti to bude líto. Pravil dědeček pevným hlasem. Ale chlapec vůbec nevypadal, že by ho zajímal názor někoho druhého. Rozhodně nechtěl dědečka poslechnout a tak mu odpověděl. Ale dědo, vždyť je to legrace, musí to bouchat. A škrtl sirkou. Dědeček otevřel dlaň a jemně do ní fouknul. A sirka zhasla. No a co, že mi zhasla sirka? Mám jich ještě spoustu. Řekl chlapec. Dědeček nestrácel trpělivost a ptal se. Tobě, hochu, nevadí, že tím plašíš zvěř a ptáky? Chlapec se otočil a utrhl se na dědečka. Co ti je po mně? Co mi můžeš udělat, ty starý blázne? Jdi si hrát s houbami a veverkami a nech mě bejt. Já si dělám, co chci a nikdo mi to nezakáže. A vytahuje další sirku. Ty jsi ale sobecký kluk. Nemáš v sobě ani trochu dobrého vychování? Vyhrkl dědeček. Jdi do prdele, dětku. Odplivl si chlapec a škrtl novou zápalku. A to už bylo na dědečka moc. Zvedl hůlku a zaříkal. S příštím tvým dělobuchem zblázní se ti prdel s břuchem. A jak to dořekl, zmizel v lese. Plamen sirky zezelenal. Chlapcovi oči se zajiskřily, zasmál se jako vzteklý rosomák a odpalil další dělobuch. A řach a plesk. Chlapec jakoby ani neslyšel, co dědeček pověděl. A že už se sešeřilo, pokračoval v pouštění dělobuchů. To bylo představení. Ohně šlehaly, blízkalo se a burácelo a šedý dým zaplavil mlází a houštinu. A chlapec bouchal a bouchal, odpaloval pumelici za pumelicí a řachandu za řachandou. Práskalo to, jiskřilo a čoudilo a dýmilo a dým pronikl i do temného lesa a klesal dolů k potoku. A podél potoka k prvním chalupám a zahalil studnu u hájenky. A chlapec škrtal a zapaloval další a další dělobuchy. Ze vsi pod kopcem už nebylo z chlapcova představení pranic vidět, ale on nevěděl, tak nepřestával. A křach a plesk. A kdyby se teď ze vsi k lesu někdo podíval, neviděl by ho. A neviděl by už ani kopec. Dým totiž vystoupal až na věž kostela, obtočil rafičky kostelních hodin, svázal je šedivou stužkou, aby z hodin neseskočili a neutekli. A když se korouhev se svatým křížem ponořila do šedé nicoty,
Rachot jako by se také ztratil v té podivné mlze a konečně utichl. Ráno, když se chlapec probudil, nebylo po večerních barevných květech na obloze a sršících řetízcích ohnivých jiskříček ani památky. Otočil se z jednoho na druhý bok. Najednou ucítil strašnou bolest v břiše. Myslel si, že je to z hladu. Vstal tedy a šel se nasnídat. Pojedl, co od včerejší večeře na stole zůstalo, napil se a pak se stalo něco, čemu by nikdy sám neuvěřil. Prdl si. Prdl si a zazněla taková rána, jako by pustil dělobuch. Ta pumelice mu prosvištěla kalhotami tak rychle, až začaly hořet. Chlapec se lekl a nevěřil svým očím a uším. Co se to děje? A najednou znovu. Prd mu vyjel nohavicí a vyštípl kus podlahy. Než se nadál, řachlo to zase. A bum, a plesk. Další prd vystřelil okno a zastavil se až o zvon kostela. Bim, 8:45. A znovu a znovu. A tu si vzpomněl na dědečka. Zasraný kmet, toho poslal sám Čerchman snad. A zase to řachlo. Prd mu vyletěl ze zadnice jako rarach z pekla. Z plotny srazil hrnec i s polívkou, zhasl petrolejku, co skomírala v předsíni. Vyrazil zástrčku dveří, ty se rozletěly do kořán a prd zmizel venku na ulici. Z otevřených dveří do chalupy dýchla zima. V zárubni se zalesklo pár sněhových vloček, jak do předsíně s průvanem nasněžilo. V kamnech jako předtím v lampě skoro dohořívalo, na zemi se skvěla jediná větvička a tak musel chlapec chtě nechtě do kůlny pro dříví. Vyšel na dvůr, vstoupil do dřevníku a naplnil koš polínky. Když v tomu ze zadnice vyšlehla taková petarda, že na Maděru roztřískal koš se dřevem. Chlapci podhrazila nohy a div netrefila kohouta, vyletěla z kůlny a ztratila se někde v sadu. Chlapec vstal. Co říkám vstal? Vyškrábal se na svá hubená párátka a co mu síly stačily, rychle se sbíral, z čeho ještě nebyly třísky a upaloval do chalupy. Tam zalezl pod peřinu a vypadalo to, jako by tam chtěl zůstat minimálně do jara. A prás! Při každém prdu se ozvala rána. Třepily se mu kalhoty a zadek měl odřený až běda. Už nemohl sedět, ani ležet, ani stát a tak vylezl a plazil se po zemi a hledal dědečka, aby se mu omluvil. Dědečku. Volal na něj, ale nic. Dědeček se neukazoval. Chlapec se bál a plakal. Toulal se po louce i po vsi a když šli kolem jiní kluci a holky z vesnice, viděli jeho roztřepenou zadnici a křičeli. Koukejte, roztřepená prdel. A smáli se a povykovali. To je ten, co si hrál s dělobuchy. Jak se ti teď líbí, ty hlupáku? A posmívali se mu a ukazovali si na něj. Když tu... Bylo to jako když střelí. A kluci se váleli po zemi a chechtali se a řechtali, až je břicha bolela. Chlapec se styděl a litoval, že byl hloupý, choval se špatně a že urazil dědečka. A že nemyslel na les a jeho obyvatele. Halo, dědečku. Prosil ho, aby mu odpustil a odčaroval ho. Ale dědeček se neozýval. Jsi tady? A zas bum a prásk. A tak to trvalo dlouho, až chlapec ztratil naději. Už si myslel, že bude prdět dělobuchy navždy a že lidem zůstane pro smích. Ale jednoho dne se dědeček přece objevil. Viděl, jak chlapec trpí, jak se mu všichni smějí. Tak co, chlapče, už jsi to rozmyslel? Už víš, že to, co jsi dělal, nebylo správné? Ano, dědečku, už vím. Omlouvám se ti, že jsem tě urazil a neuposlechl tě. Prosím tě, odčaruj mě, už to neudělám. Vidíš, tak to je dobře. Jsi sice drzý pacholek, huba nevymáchaná a prostořeka. Ale zdaj se, že se spoučil. Ano, dědečku, chápu. Udělám cokoliv, ale já nevím co. Že tě ale bolí prdel, co? Odčaruj mě, dědečku, prosím. Odčaruj mě, nebo mi snad už upadne. Není to tak snadné. Řekl dědeček chlapci. A znovu natáhl dlaň a mocně do ní foukl. Z lesa to zaburácelo a ozvalo se. Chlapec musí udělat něco pro les, aby se odčinil za to, co udělal. Musí najít nějaký způsob, jak se omluvit lesu a projevit mu svou lásku a úctu. Pojď, ty prevíte. Já tě těch třaskavých prdů zbavím, ale až tady po sobě uklidíš ten svinčík. Chlapec i hned vstal a začal sbírat. Udělal krok a další.
A ještě jeden a najednou prd. Chlapec se lekl. Neuslyšel ale žádné bum a prásk. A plesk. Jen jemné puf, jako tomu bylo dřív. A všechno bylo jako dřív. Les se uzdravil a chlapec se polepšil. Jen jméno otřepená prdel mu zůstalo na pořád.